Čau lidi. Takže konečně máme zvuk. No tak. Grgac. Tak se kouknu na jejich cech. Fajn, a teď na můj cech. Ne, jo, já na strojce nemám cech, takže se přihlásím k němu. Hej, ona byla stažena zpět. To je jasný, že k tobě nepůjdu, když nemůžu. Jestli se na mě koukáš, což asi ne. Jestli chceš, abych tam byl, tak mi pošli ještě jednou žádost. Si dáme podobné věci. To nic není. Tak fajn, tak si dáme na výdrž rovnou. Potom naštěstí. A tohle to je na nic. Tak si lepšíme štěstí. Teda arénu. Pumprlíci. On mě zabil do háje. Proč si myslíte, že je mrtvý, když je nemrtvý? Tak dáme hospodu. A tu vám stopnu. Teda střihnu, no. A možná ještě dneska natočím let's play ze hry Team Fortress. Ale to možná uvidím. Možná tam bude, a možná ne. Takže se uvidíme za chvilku. Tak mi vlastně dopadlo, že můžeme jít na privát. Tam ten účet mi někdo vzal, takže jsem si musel založit novej. A jsem úroveň 1, nikdo mi vzal úroveň 225. Záhadný zbrojí. Nalaguj se tak hrozně. 4 až 6. 4 až 6. 4 až 32. Beru tohle. Ten server se tak laguje, že bych to normálně dělal rychlejší. Založíme si rodinu, nebo už ji máme? Můžeme se. Nebude chtít nám, tak ať napíše. To napíše normálně takhle.
sakra, co se děje? No, konečně. Jak hrozné. 9 milionů 999 tisíc 99 to nevychází. Ten laser cechu není dostupný. Cíl slávy je vyber si nepřítele. Čušušu, načti se! YouTube hři CZ SK. On už se taky někdo jmenuje. Kašlu na to, prostě si udělám svůj vlastní cech. Tak napiš se, založ ho. Teda, můj tablet se laguje míň. A to je tohleto počítač. Na začátku už máte 1000 a 10 zlaťáků. Proto daruju pár zlaťáků. Já nic neudělal. Cože? My máme ještě 900 tisíc. Pojďme. Jde na celkovní blbosti. Tak já vám to na chvilku stopnu. Už mě ty levy fakt štvou. Já si na to snad vykašlu. Teď se mi ještě. No, jasný. Zapni se mi nová stránka, jasný. Až na to. Jdu do pajzlu. To ve mně to dáme si překupníka. Tady vám to snad stopnu zase. Takže uvidíme se za chvilku. Konečně mám. Trvalo to asi 40 minut. Kecám, tak 2 minuty se mi to načítalo. A to jenom, že jsem na privátu. Štves mě Griffine. Pronajmi se, please. Na chvilku uvidíte Griffina zblízka.